život byl a je krásný, přesto, že mnohdy byl peklem. Tak, zdravím vás, lidi, zase z My Stories, z dalšího dílu. Dneska jsem tady s Vladem, nebo s Láďou, s který si s nadačním fondem a i se mnou nějakou dobu píšeme, protože Láďa má něco společného. Já si tady musím nějak pěkně sednout, ať to... Láďa má hodně co společného, hlavně v minulosti s drogama, a to ovlivnilo samozřejmě rodinu a všechno ostatní. Je tady s náma malá Majda, tak když nám do toho bude vadit, lidem to snad vadit nebude, takže to chápe, budou určitě všichni chápat, ale nechá nás chviličku mluvit, že Majdo. Ne, tak prej ne. Dobrý. Láďo, prosím tě, proč jsi začal psát na nadační fond? Já, protože jsem začal být docela zoufalý, dá se říct. A protože mi drogy změnily docela život, mi hnuli až tak, že se chce teďka manželka se mnou rozvést. A prostě samé dluhy naskákaly. To, co říkáš ty, je asi typicky pro všechny, a znáš to určitě z jiných případů, protože mezi těma lidma se spohyboval, takže je to, pokud to řeknu blbě, tak je to skoro jak přes kopírák. Říkám to tak, že dluhy první normální zvládá všechno v práci, ale jak drogy začnou ovládat tebe, tak je to v prčicích, no. Takže něco podobného bylo i u tebe. Je to tak, bylo to podobné u mě, no. A teď prosím tě mi řekni, kdy jsi s tím začal, nebo jak je to dlouho, co jsi ty drogy bral. Kdy to začalo, jak jsi vlastně přišel poprvé k drogám? To by je 40 asi, pokud se dobře pamatuji. 38 let. 38, no. Začínal jsem, asi bylo mi cca 25 let. No. V 25 letech jsi poprvé dal co? V 25 letech jsem nejdřív zakouřil marihuanu. A pak jsem si dal pervitin. Bylo to, protože já jsem se vtedy zamiloval do mojej paní a ona vtedy brala. A já jsem byl vtedy prostě hrozně proti feťákům, nesnášel jsem je prostě, spíš jsem to všechno od sebe odvrhl. Rozumím. No, ale když ona se mi zalíbila, tak já jsem ji chtěl z toho dostat pryč, aby prostě prestala, jenomže jsem nevěděl jako, tak jsem se rozhodl, že prostě, aby jsem věděl, s čím mám bojovat, takže to musím vyzkoušet, což byla vtedy hrozně, teďka bych to udělal úplně jinak prostě. No hlavně to je taková, no, trochu dost velká blbost teda, no, ale zkusil si zahulit jako trávu a za jak dlouho ses dostal k tomu piku? Bylo to třeba měsíc na to, jsem se dostal k tomu piku. Já jsem paníma teda odhovárala prostě, že a to neberu a to neskouším prostě, že je to hrozný. Přestože sama to brala, tak tě od toho odrazovalo. Protože ona už chcela právě, že z toho ven. A já jsem nevěděl prostě jak, tak jsem jí řekl, že prostě musím taky, chcel jsem jí znat to nejdřív, jenom že už teďka by jsem tam nechcel už nikdy. A tak jsem mi povedal, že prostě dobrá, ona, že mi to ani nedá prostě, ani nesežené. No. Já jsem za ní přišel, něco jsem si o tom zjistil, zkoumal jsem prostě lidi, no a jsem si vytipoval prostě člověka, který jsem myslel, že prostě fetuje, tak jsem za ním přišel, povedal jsem mu, ať mi predá prostě gram pervitinu. On mi predal gram pervitinu, já jsem s tím přišel za paní.
dal jsem jí prostě ten grám a povedal čáru, jsem, no, že nevím, jak se to dávkuje, jak co s tím. No. Ať mi to teda ukáže, povedala mi vtedy, že jsem blbec a tuto, ale byl jsem neodbět. Čověče, ale to se mi zdá jako hodně rozumný vodní, že tě odrazovala, přitom sama s tím měla zkušenosti, chtěla skončit a tak dále. To už je ale dlouho, to už je víc jak teda těch 10 let. Jo. A ty jsi to přesto všechno jsi to zkusil? Všechno jsem to zkusil. A spadl do toho? A pak jsem do toho spadnul. Nejdřív mi to přišlo prostě, že jak to... Nešlo mi do hlavy, že jak to může brát, protože ten začátek byl pro mě takový, že pravím, ani nemal jsem na tom žádné pocity nebo něco, akurát prostě jsem nespal. Hmm. A jo, začal jsem pak mít třeba větší výkon v práci prostě. Rozumím, no, to typický pro pervitin po určitou dobu, že jo? Jo. No ale já moc tomu nerozumím pořád, proč miloval si všechno a ona chtěla s tím skončit a ty si do toho prostě padl. No, protože jsem chtěl na to přijít, vlastně co to dělá, jak to dělá s člověkem. Já jsem byl vždycky takový rozebíratel, že všechno jsem rozebíral. No na to si přišel za chvíli, ale přece. No na to jsem pak přišel za chvíli, no. Nejdřív samozřejmě člověk se bavil tuto, mm-hmm. No ale pak jsem zjistil, že vlastně tak to nejde pak z toho ven. Třeba, ano, po roku už to bylo prostě horší a horší, no. Mm-hmm. Brala s tebou? Brali jsme většinou spolu. No. A pak tak to trvalo jak dlouho? No, brali jsme spolu, je tomu třeba dobrých 5 let naspátky. 5 let. Co jsem měl třeba jednou za rok. Mm-hmm. No to bylo potom, ale když jste to brali intenzivně? Když jsme to brali intenzivně, tak to bylo, já nevím, 8 let. 8 let intenzivně. Takže ona, takže ty jsi tím, tou tvou snahou si ji do toho v podstatě zpátky dostal. Jo. Jseš vůl, víš to? Vím, že jsem vůl. To je šílený úplně. Ale dobře, jasně, ne, pro mě to má hodnotu, že to říkáš dneska. Rozumíš, a že si to uvědomuješ a já vím, že už nějakou dobu jste to už jako omezili na hodně moc a že to se stalo pro vás spíš rekreační záležitosti. A teď snad už se to podařilo nějak úplně ukončit, ale dobře, udělala to droga, jasně, je to tak, že to, co říkáme pořád, že došlo k situaci, kdy vás znova, teda i tvoji paní, díky tobě, tak jak jsem říkal, díky tobě do toho znovu spadla a že vás ta droga prostě ovládla. Jo? Je to tak, ona ta droga... Člověka ovládne vlastně tu mysl, psychiku prostě a hrozně těžko se s tím potom bojuje. Je to spíš, já jsem to pak prestal, ne že ani bral jakoby zábavu, ale spíš potom, aby jsem vůbec mohl fungovat. Aby jsi mohl fungovat. Já jsem mohl chodit a tak, protože jsem byl tak prostě... No a kdy přišla ta chvíle, že si už pak i přestal do práce? Do práce pokud jsem bral, tak do práce jsem většinou pořád chodil. Chodil. Ale bylo to tak, že jsem měl zaspávačky. Jasně, jasně. Takže to nebylo prostě, pak jsem přišel hrozně dlouho z práce zase a bral jsem to spíš proto, aby jsem mohl do té roboty vlastně chodit. Chodit. Protože pak jsem vůbec nemohl chodit, když jsem pak vysadil, tak jsem zjistil, že jsem skoro půl roku se nehnul, nemohl jsem, záda mě bolely. Byl jsem tak vyždímaný, vyšťavený, že... Láďo, nenapadlo tě v tu chvíli tenkrát, že třeba bys to vyřešil nějakou léčebnou nebo něčím? Já jsem si myslel prostě, že to pořád jako dáme sami, zvládneme a tak, že prostě budu silnější a prostě to nešlo. Mm-hmm. Tak teď jsme museli udělat chvilku pauzu, protože malá Majda měla chuť na maso a hlavně se musel o ní postarat.
Dobře, tak takhle to trvalo nějakou dobu. Mě nedá na to, abych se zeptal, protože já, to byla absolutní hloupost, co si samozřejmě udělal a nepochybně si tím ublížil. A vyčítá ti to do dneška? Nevyčítá mi, prostě nemůžu říct, že by mi vyčítala. Tak řekla mi samozřejmě, že jsem jí v mnoha způsobech ublížil hodně. Já to vím sám o sobě, že to ublíží, je to prostě neodpustitelné. Je to, kdybych mohl vrátit čas zpátky, což nejde, prostě to pravím, udělal bych všechno jinak. Prostě ublížil jsem jí hrozně a lituju prostě do teďka toho, furt myslím prostě nad týma věcma. Já vím, Láďo, to je něco, co nás přivedlo tady a proč tady spolu teď mluvíme, že vím, že my jsme spolu mluvili, je to měsíc, dva měsíce a dlouho trvalo, než jsme šli a natočili spolu tady, nebo začali spolu točit tady tohle, tak vím, co je ta motivace tvoje. A pokud se nepletu, klidně, hejte s náma. Pokud se nepletu, tak je to tím, že ty opravdu chceš dát najevo tu lítost a že to myslíš opravdu upřímně. A dobře, tak teď se vraťme k tomu. Toto všechno drogy způsobily, v podstatě ti začali likvidovat rodinu a to, jak jsem pochopil já, tak to likvidujou dál, i když si s těma drogama přestal. Je to tak? Je to tak. Takže v podstatě ty drogy, i když teď už neberete a tak dále, tak pořád mají vliv na tvoji rodinu a pořád ti v podstatě ten vztah likvidujou. Jo, je to jasný. Tak, je to tak, likvidujou, je to prostě všechno, protože zle jsem se choval. Jasně. Prostě udělal jsem věci, které jsem neměl, které jsem měl udělat, jsem neudělal. Co třeba, Láďo? Třeba mal jsem být u dětí u porodu, prostě s paní, prostě, nebo... Byli jste domluveni a ty jsi tam nepřišel třeba, nebo tak něco? Nebyli jsme domluveni, já vím, že prostě by jí to hrozně pomohlo celá, protože byly to takové základné věci, prostě, kde ten chlap mal být a já byl vtedy prostě zbabělec, jako neměl jsem na to a... A co ještě? Co považuješ za nejhorší? Říkal jsem jí prostě škaredé věci, dluhy, pak neměli jsme na jídlo, děcka byly kolikrát samé, ona čekala, než přijdu z práce a přinesu za ženu nějaké peníze, aby vůbec bylo na jídlo, protože děcka je brečeli, takže jí to srdce trhalo. A... No tak budeč, no. A to všechno, protože jsi dal přednost penězů na drogy? Nedával jsem na drogy už tedy, ale bylo to, že... prostě jsem měl práci, do které jsem už pak chodil, ale začaly mi prostě zlé kšefty, lidi mi dávali třeba jenom zálohu 5 000 a tak, pak mi dopláceli peníze a kolikrát jsem neměl prostě, že mi dají peníze až potom, stále vždycky oddalovačky a pak jsem přišel kolikrát no prostě nešlo práci, to tak, jak nešlo to tak, jak mělo. Pak jsem přišel o tu práci zase, takže jsem peníze scháňal, kde se dalo, jak se dalo. Prostě... A všechno dáváš za vinu drogám a svým uchování. Jo. Můžu za to jenom já prostě a samozřejmě ty drogy, protože ty změny a prostě ten člověk není už člověkom, tím zeberu mu charakter, zeberu mu všechno. Samozřejmě. Celou osobnost, já bych řekl, že mu vemou. Láďo, já vím, že když se pak přestali a ty jsi to dal jednou, dejme tomu za rok, nebo já nevím, za nějakou dobu, tak u tebe se projevila toxická psychóza. Ano, ano. A jednou při té toxické psychóze se taky něco stalo, že jo? Jo, já jsem prostě... Viděl jsem různé věci, prostě manželku začal jsem ji podozřívat, protože jsem nevěděl, kde se, co se děje. Myslel jsem si, že
byla tam, nebo prostě tam, že jsi mi viděl na fotkách. No. Což vůbec nebyla pravda, mal jsem různé halucinácie a pak jsme se bavili, říkal jsem jej prostě pak věty slova, které jsem no škaredě neměl, prostě. Škaredě prostě, že jsem prostě, že se mi podozřívala tak, no. To je asi taky typický a já to slyším pořád dokola a to si všechno udělal a to všechno byla zase vina toxické psychózy a ty si skončil v léčebně, v nemocnici, na psychiatrii. Ano, manželka mě tam odvedla, protože já jsem tam samozřejmě ani sám nechtěl, myslel jsem si, že všechno zvládnu sám, ale pak už to išlo všechno do kopru, já už jsem nevěděl, kde je realita, chodil jsem za paní, na všechno jsem se začal vyptávat, prostě co je pravda, co je lež. Takže ona mi vlastně říkala, protože zůstala vlastně moja jediná osoba, které jsem pak začal věřit. Vlastně věřil jsem jí vždycky, ale pro ty toxické psychózy jsem nevěděl, co je pravda, co je realita. Jasně, co je... No. Dobře, dali ti teda léky a tak dále. Já vím, protože jsme si spolu povídali předtím a dali ti léky... nasadili ti je nějak, začalo ti to fungovat, toxická psychóza pomalu odcházela a když si nebral, tak se samozřejmě ani tak se ani tak nevracela. Přesto všecko si to vysadil. Vysadil, protože nechci být daný prostě na práškách, stále prostě už jako prostě chci být už normální. Dobrý, musíme se přizpůsobit, protože tady máme režisérku. Dobře, ano. No. A můžeš tady jít za náma? Můžeš tady? Pojď sem, pojď. Tady ukážeš. Protože tam je zrovna kamera, ale víš? Vidíme za tebou. Vidíš? Dobrý, jdeme dál. Majda nám to tady režíruje, to se musíme tomu přizpůsobit trošičku a je to. Dobře, hele, to všechno se stalo, jestli jsi to vysadil, nebo jestli je správně, nebo ne, to já nedokážu říct, já nejsem lékař, já si jenom myslím, že to dobrý není a jestli si cítil, my jsme se bavili o tom, že si cítil strašnou únavu po těch lécích, ale to taky může znamenat tím, že to třeba bylo špatně nastavené, ale od toho jsou lékaři, kteří tě můžou vyšetřit. Ne, já, ale v každém případě to tak je. Dobře, dneska je situace taková, kdy ty ses rozhodl jednak veřejně říct, promluvit o drogách, o tom, jaký mají vliv na člověka, na jeho charakter a na rodinu a co všechno můžou přinášet a tak dále. A já znám spoustu i horších případů, který končí podstatně hůř a tak dále. Ale u vás to díky tomu všemu vypadá teď tak na rozvod, co? Jo, je to prostě tak, že snažím se manželce dokázat, že jsem jiný, než jsem byl prostě. No a... Já ti auta všít. Prostě já vím, že jsem jiný, protože vtedy jsem to nebyl já. A teď to ty seš a chceš, aby to ona pochopila, že to tak je. No, já ti budu strašně přát, aby to tak bylo, aby to pochopila. Já jsem s ní, než odešla, tak jsem mi poprosil, jestli by jsme spolu mohli mluvit. Protože pokud by tam byla aspoň z její strany nějaká malá snaha, aspoň malinká snaha to zvládnout a tu rodinu nějakým způsobem udržet a povznést se na to, co bylo, tak to určitě stojí za to vyzkoumat. Ale dáme Majdě papír, takže to bude stát za to vyzkoumat, zjistit, co tam je a pokusit se s ní ještě nějakým způsobem domluvit. No, já samozřejmě nevím, já s váma nežiju, já nevím, já jsem ji viděl jenom chvíli, jsem s ní mluvil, tak nevím, jak ona je pevná ve svých rozhodnutích a jak rozhodnutá. Nicméně já mám trošku samozřejmě strach, a ten strach je ze zkušeností, že
že jste pořád ve stejném prostředí, pořád jste kolem těch lidí, jsi si naprosto jistý, že se k těm lidem už nevrátíš? To jsem si naprosto jistý, protože já jsem jich všechny od sebe odendal spíš, protože tuto jsem si 100% jistý. Tam já už sebral mi to víc, než by mi to dalo. Prostě ty lidi nepotřebují k životu ty druhy. Já potřebuju tu rodinu, prostě potřebuju mít. Děti. Přesně, děti. No, za mě samozřejmě ta rodina je asi nejdůležitější. No. Jednak si myslím, že je super se podívat zpátky a přiznat si, to je začátek všeho, přiznat si, že ten problém opravdu byl, že ty na něm neseš vinu, a samozřejmě je na vás dvou, jestli už hlavně na vás dvou, jestli to budete schopni překonat. Hele, já ti můžu si slíbit za nadační fond, že vám pomůžeme, jak to jenom půjde, ať už budete chtít začít někde jinde, nebo a všechno, co to sebou nese, práce, bydlení a tak dále, že ta rodina, která se pokazila díky drogám, že je to naše politika, je to politika nadačního fondu, že aby i ostatní viděli, že se dají věci napravit, a vlastně na tom nadační fond i nějakým způsobem vznikl. Takže co si myslíš, že ještě ty můžeš pro to udělat víc? Teď se odhodlal to veřejně, uvidí to strašná spousta lidí, a ty se rozhodl, že to veřejně řekneš, a jsi přesvědčen, nebo myslíš si, že doufáš, že manželka ti to možná nevěří, a tak ti to bude věřit víc, co myslíš? To ani ne, jako věřit mi to věří, ale tam už je to prostě. To samozřejmě já její rozhodnutí pak neovlivním, nebo tak já. Samozřejmě. Tomu se budu jen zelená. A prostě je to na ní, jestli ještě najde si cestu ke mně, nebo ne. Tady je to spíš o tom, že prostě aspoň mu vidí a ostatní lidi tam to vede, prostě co se s nima děje, možná, že to pomůže prostě. No, to nepochybně. Ostatní zase, aby nedělali ty samé hlouposti, a protože člověk fakt ztratí úplně všechno, přijde o sama sebe, přijde o rodinu, o to nejcennější vlastně, co má, co. Nemáš, co, když jsme spolu mluvili, tak já jsem ti říkal, že já jsem pochopil, že tvoje snaha je hodně velká. Udržet tu rodinu, být s těmi dětmi a manželkům, že miluješ a tak dále, to jsem všechno pochopil. A to poznáš. Psali jsme si o tom, mluvili jsme, telefonovali, mluvili jsme o tom předtím, mluvíme teď, ale co když se stane to, že se rozhodne, že nechce už dál, že to prostě. Samozřejmě pak už já nemůžu jakoby ovlivnit, nemůžu nutit do něčeho. Já vím, že ne, ale víš, kam mířím? Co když? Jako brát určitě znova nezačnu, protože stále tu mám prostě tu tři děti, mám tu samozřejmě i manželku, jako my se nehádáme nebo nerozhodneme, prostě bude to její rozhodnutí, a já vím, že musím jít dál, když už ne kvůli. Když už ne teda dohromady, tak ale aspoň prostě, tak, aby si nestratil kontakt s ním. Přesně, musím prostě stále pracovat, musíme se o ně starat. Tam to nejde prostě, že tady už je ta cesta úplně jiná, no. Chápu, já jsem se musel na to zeptat, protože je to samozřejmě hodně důležitý, a ty recidivy, ale já nevím, dáš mi za pravdu, že ty recidivy, špatná psychika může přivést zpátky lidi? Může, je to například asi těžký, samozřejmě ještě před nevím kolika měsíci nebo tak přemýšlel nad tím, co kdyby se tuto stalo, či znova začnu, nebo tak. No a dal jsem si prostě už teďka mám, jak mám tu hlavu prostě střízlivou, prostě, že jak jsem čistý, tak úplně jinak je to myšlení, a samozřejmě, že ten člověk to úplně jinak vidí, a prostě nechcel bych, aby se děti na mě koukali, prostě ono jsou to pak strašně zlé pohledy, ono i to mě donutilo, i paní prostě, když
se na nás syn jeden druhý pak podíval a v těch očích potom, když to člověk vidí, je to prostě hrozný. Vtedy prostě stopka a... Je to hnus, co? Je to hnus prostě. To... Dobrý. Hele, vidíš to, já si myslím, že jsme si řekli v tu chvíli, na ten čas, který na to máme, asi hodně, ale já se vždycky každýho ptám, co bys řekl těm lidem, co to chcou jenom zkusit. Jako víš to, je spousta lidí, kteří si řeknou, já to jenom zkusím, já budu rekreační. Ne, neskoušet to ani rekreačně, protože ono stačí jednou a člověk si třeba říká, že to s ním nic neudělalo, nebo neudělalo, pak ale znova potká tohoto a vyzkouší to druhýkrát, třetíkrát. A vůbec si sám ten člověk nikdy neuvědomí, že už v tom lítá. Protože je to tak, ono se říká třeba, já nevím, že heroin nebo některé jiné drogy jsou závislé prostě hned. Mm-hmm. A že někdo říká prostě, že tuto ne, ale je to hned závislé prostě, abych řekl. No, heroin je fyzická závislost a pervitin je spíš psychická, no ale to je stejná bolest, jenom trochu jiného druhu. Ano, je to, a to v životě neskoušejí prostě, já kdybych... Já jsem se vtedy taky špatně rozhodl, prostě měl jsem to chytit úplně za jiný konec. Vím, že by bylo teďka všechno úplně jiné. Byla by úplně jiná rodina, prostě bylo by to všechno jiná. Jinak neskoušet to v životě nikdy prostě. Já jsem rád, že to říkáš a já věřím tomu, že lidi, co to slyší a co se na to koukají, tak to berou vážně a tvý slova jsou vážní. Já říkám, jsme spolu v kontaktu nějakou dobu a mluvíme spolu a já to samozřejmě cítím, je to opravdu upřímnost. Takže slyšeli jste sami, Vláďu, nejsme spolu naposledy. Já si myslím, že pokud Vláďa bude chtít, tak se spolu spojíme znovu a budeme se snažit nějakým způsobem té rodině pomoci. Samozřejmě, co je v našich silách, možná pomůže nějaký psycholog, možná něco, nevím, budeme přemýšlet. Pokusím se i já se svojí blbou hlavou nějak ještě s manželkou, já vždycky tak říkám odneseně s manželkou, mluvit, zeptat se, jak se na to dívá ona, co můžeme udělat my, co by si přála, aby ta vaše minulost drogová už prostě byla za váma a jednou vaše děti už nemuseli prožívat to, co různě prožívali ve chvílích, kdy ty drogy hrály roli. Tak jo, díky moc, Láďo, za všechno. Vy se mějte a zatím příště. Čau.